sobotu uspořádali obyvatelé Oxfordu protest proti konceptu 15-minutového města. Na jejich podporu přijeli lidé z celé Británie, dorazili tisíce lidí a sešli se v jedné z ulic, která už má bariéry proti vjezdu aut. Situaci dokumentoval také fotograf Alan Merritt, který také přijel do Oxfordu podpořit místní. It's got the icon to all, but so they've got planters in there and bits and pieces in there. And then they've got the road closed signs this side, which would have been the other side when they closed these bollards off, and obviously something's been put in the ground here. Koncept sociálního a udržitelného života, který se stává noční můrou obyvatel i politiků. Pařížský sen ze Sorbony, vize města, kde je vše na jednom místě a kam se dostanou do 15 minut lidé pěšky, na kole, na koloběžce. Prostě sociální koncept bydlení, práce, studia, volnočasového vyžití, zdravotní a sociální péče či zásobování, obchody, pošta a podobně, takzvané 15-minutové obci, tedy městu. Zní to docela dobře, ale má to několik háčků. Jeden z nich je pro mnoho lidí v tom, že v těchto městech se v podstatě nepočítá s auty. Koncept, který původně vznikl v Paříži před 9 lety, se nyní přestěhoval do Británie a řada měst se do něj připojuje. Jedním z nich je staroanglické univerzitní město Oxford. So here we are in Oxford, outside the university. Tady jsme v Oxfordu, před univerzitou, před domovem vzdělání, kde vznikl oxfordský slovník s velmi slavnými lidmi, kteří zde studovali, například Oscar Wilde nebo Stephen Hawking. Stephen Hawking. Jsme na té správné straně historie. A všichni jsme tady, všichni, co jsme tady, to víme. A jsme tady správně, aby jsme se postavili za svoje práva. A to tady v Oxfordu, ale i v celé zemi, kde jsou plánovaná tato 15-minutová města. Máme za sebou všechna možná etnika žijící v Británii. Jsme ženy, muži, všechna pohlaví a všechen možný gender, všech možných národností skrz celou zem i se všemi našimi rozdílnosti, které oni zdůrazňují, protože nás chtějí rozdělit. Ale my musíme říct ne, ne, naší zemi a nás nerozdělí. A buďme upřímní. Tohle není o vědě, tohle není o datech, to není o čistotě nebo životním prostředí. To je o moci a kontrole nás. Já se chci stát právničkou, až vyrostu. Potřebuju znát tyhle věci. Ústavní právo, to jsem já, to jste vy. Vlastník obchodu na rohu, kadeřník, doktor, sestra. A jsme to my, kdo bychom měli mít tu moc a tu autoritu. Naši zastupitelé, naši politici by měli dělat to, co my chceme. Úředníci a městský úředníci by prostě měli dělat to, co my chceme. A my lidé přece nejsme otroci, který bychom měli otročit jim. A oni nejsou naši mistři. Poslanec, který nedávno řekl, že politici jsou tady pro nás a pro někoho jiného. Tenhle ten plán udělá z nás jejich otroky je jako noční můra. Začíná to systémem digitálních občanek, který dá také kontrolu i nad naším účtem. Jestli budete mít kontrolu nebo ne nad svým účtem, to se uvidí. Já jsem si jistá, že vaše peníze budou v pořádku. Jak dlouho budete žít? No, o tom nemám pochyby. Ovšem, když povstanete proti tomu, aby vám byly třeba odebrány vaše svobody, nebo budete třeba někde protestovat, budete prostě potrestáni. Vypadá to jako, že by úředníci si budou stavět, nebo postavili ty budovy vlastně pro sebe. Naši oxfordští zvolení zástupci, oni prostě budují ta města de facto vlastně pro sebe. Jak je tohle možné? How dumb is that?